A pozvu jsem třetí projekt, nebo třetího řečníka, což bude Vítek, který je takový hyperaktivní člověk, který by těch projektů mohl říkat hodně, ale my jsme mu to teda dneska omezili jenom na dva, který jsou velmi zajímavý, a to je projekt Recola, vlastně takového sharingu kol, a projekt Děsír, o kterým asi řekne víc Vítek. Já se ještě napřed technickou budu toho se potřebovat, nebo mě slyšíte? Na nahrávání hádám tohle, takže to je v pohodě. Já jako budu mít tady klikátko, takže si budu mít s čím hrát. Super. Tak, ahoj, já jsem Vítek a jak jste si možná mohli všimnout, už na mě, já jsem ajťák. Mým revírem je internet. A co víc, já na tom internetu docela přebývám. Píšu e-maily, lajkuju, facebookuju, šeruju, někdy si to i napíšu, jakože opravdu tam bydlím, a dokonce jsem jako zjistil, že nejsem sám. Podle nedávné studie, tak lidi do 19 let tak průměru žijí 4 hodiny každý den na internetu, z toho 2 hodiny na Facebooku. Ale když jsem potom dostal tady od organizátorů otázku, abych se zamyslel, kde je vlastně ten můj domov a jak si ho vlastně představuju, tak jsem zjistil, že ten internet to možná nebude ta správná odpověď. Že možná ho vnímám někde jinde. A došel jsem jako k myšlence, že spíš to bude nějaký město. Bude to nějaký reálný prostředí, ulice, kdy já to nevnímám, že to je jenom nějaký médium, ve kterém se můžu transportovat z bodu A, práce, do bodu B, postel. Já to vnímám, že to je nějaký organismus, ve kterém si můžu hrát, který přímo k té hře nabízí, se kterým můžu nějakým způsobem interagovat. Co víc, ve kterém se můžu zastavit sebe i ostatní a vytrhnout je z každodennosti. A tohle je i vlastně důvod, proč dělám různý takový všetečný aktivity s Děsírem. Asi nejlíp tak se to dá ukázat na těch konkrétních aktivitách. A poslední aktivitu, kterou jsme dělali, tak byla teďka v listopadu 13. bingo v metru. Představte si, že dojdete do metra a uvidíte tam, že lidi něco šmudlají na papíru. A zjistíte, že tam dokonce je nějaký divný člověk, který hlásí nějaká divná čísla. Dokonce je tam ještě divnější slečna, která tato divná čísla někde zapisuje. Potom je tam zbytek lidí, kteří prostě si jako tam něco dělají. Jako. Ten divný člověk, on vám to po chvilce vysvětlí. On totiž povídá: dobrý den, já vás tady vítám na dnešní hře binga v metru. Já tady budu hlásit čísla a vy, pokud ty čísla najdete na kartičce, kterou si můžete vyzvednout u našich sličných slečen asistenek, a pokud tyto čísla najdete v řádce, ve sloupci nebo diagonálně, tak vyhráváte cenu výhru. Na to ale, aby tohle fungovalo, protože jsme v Praze a jak možná, jako už znáte z vlastní zkušenosti, tak a priori, když vám někdo něco nabízí, to znamená tady například ten tiket, tak jsme zvyklí jako ne díky, jako to bude určitě reklama, to po mně něco budete chtít, jako já se nezastavuju, já nic nechci, já chci si přejít jako do té své postele nebo do práce prostě nikam, já tady nejsem, vlastně já tady vůbec nejsem. A my tohle vždycky potřebujeme rozbít. A právě nám se to daří díky tomu, že v rámci Děsíru, tak to je prostě taková skupina, velice neformální skupina nějakých lidí, který tohle se baví. A my kromě těch 4 sličných slečen asistenek a kromě těch 2, který to hlásili, tak jsme měli ještě velkou hromadu lidí, kteří se stvářili, že nás vůbec neznají. Že si taky jedou vlastně jenom do té práce nebo do postele. Postupně přistupovali do toho vagónu, ale začali to s náma hrát. Začali hrát bingo. A díky tomu ty většinou teda starší lidi, kteří to s náma nechtěli na začátku hrát, který prostě ne, tak potom to bylo: slečno asistentko, mohl bych taky los, prosím? Ale tohle je vlastně to, co my se snažíme dělat v rámci toho Děsíru. To znamená, aktivita, která by byla jinak divná, pokud byste ji dělali sami, tak tím, že je tam nějaká větší skupina lidí, kteří to dělají s váma, tak najednou vy nejste divný, ale divný jsou ty ostatní, kteří to s vámi nehrají. V rámci Děsíru my děláme aktivitu přinejmenším jednou za měsíc,
Je to docela jednoduchý, je to každý od 13. den měsíci, takže pokud budete chtít, milé rádi vás všechny uvidíme. Například předtím v říjnu, tak jsme hráli živou dámu. My se snažíme právě střídat jednak ty recese a jednak nějaký hry. A tady nás úplně jako vybízel k nějaký hře na pizzajetě takový ty kostkovaný dlažby. Takže jsme si říkali, tyjo, úžasný, to se opravdu jako by chtělo něco udělat. Takže jsme se navlíkli na bílo a na černo a v rámci toho tam jsme se snažili nějak jako hrát. Skvělý zážitek. Těch her je samozřejmě celá řada, já tady mám jenom 10 minut, takže jako jenom pár takových možná highlightů. Tohle to teda nebyla zrovna hra, ale v únoru minulý rok, nevím, jestli si pamatujete, ale prostě jako venku byl docela takový ten sajraj, jakože napřed to napadlo a potom se v tom začalo jako chodit a jako nic moc, taková ta hnědá jako hmota. A já jsem vychovávaný v rámci takového toho proaktivního přístupu, že jo? To znamená, jako kdo jiný, když ne já, a kdy jindy, když ne teď. A vzhledem k tomu, že to jako nikdo jiný jako neuklízel tuto jako věc, a nejhorší to hlavně bylo v MHDčku, že jo, tak jsme si jako řekli, že bychom to mohli nějak jako opravit a napravit. No a tak jsme se sešli, vzali jsme si nějaký prostředky, teplou vodu, rukavice a vzali jsme to pěkně od podlahy. To jsem měl teda na starosti já, takže pěkně jsme si ji napřed zametli, vytřeli, ale pokračovali jsme i dál po těch jako stěnách a nakonec tak jsme to udělali i zvenku. Dokázali jsme to jako vyoptimalizovat, přátelé, tak, že během 2 zastávek jsme celou tu tramvaj při plném provozu vyčistili od podlahy ke stropu. Tak můžeme. Tady to už je docela pravidelná akce rybičky, rybáři jedou, kterou budeme zase teď dělat v prosinci. Děláme to právě tady kousíček na Václaváku. Co je na tom hrozně zajímavé, že pokud ta skupina je o něco větší, tak dokonce se lidi zastavávají a přidávají se. To znamená, tady už se nám opravdu podařilo, dokonce i turisti, tak jako tam se začali nějak zhlukovávat. Slyšeli jsme, jak ty průvodce tak jim o tom začali říkat, že tohle je jako hra, která se tady jinak hraje, a dokonce se potom s náma opravdu přidali. Takže jsme lovili nejenom účastníky, ale lovili jsme i takhle nové hráče a dělali jsme takové různé akrobatické kreace. To metro máme docela rádi a rádi si hrajeme. A tak jsme vzali počítače a vydali jsme se do metra. Problém ale, přátelé, v metru je ten, že oni tam zatím nemají zásuvky. Já nevím proč, jako. Ve vlaku normálně jsou, ale tak jsme si napřed jako udělali trošku nějaký jako elektroengineering a prostě tu zásuvku jsme si tam vzali jako sebou. Vzali jsme si náhradní zdroj a prostě jsme to tam rozjeli. Zapojili jsme tam Wi-Fi, zapojili jsme tam lanku a kdokoliv, kdo šel kolem, tak se mohl připojit. Měli jsme tam všechny ty kabely, měli jsme tam takhle tu zásuvku 220, úplně v pohodě. Nevím teda proč, ale nikdo se nepřipojil. Tak snad příště. A tím se dostáváme k dalšímu projektu, který tady už byl zmíněný, který vlastně dělám. Jak jsem zmínil, já ten prostor vnímám, že se s ním dá i něco dělat. Kromě jiného, tak jsem taky dálkový cyklista. To znamená, že jednou za rok někam vyrazím. Tady na Andělu začíná cyklotrasa a končí v Paříži, mimochodem doporučuji, je to fakt super. To jsem měl první rok. Druhý rok tak jsme to chtěli vyvážit, jako když jsme jeli na západ, tak to takhle na východ. A zjistili jsme, že takový pěkný místo je Istanbul. Tak jsme jeli na Istanbul, potom do Kodaně a tak dále. To, co se mně hrozně líbí, zvlášť na těch západních městech, tak je, jakým způsobem tam funguje doprava. Jakým způsobem ty lidi se tam vůbec připravují. A dost často tam taky právě funguje i nějaký bike sharing. To znamená, vy zrovna, když chcete, si půjčíte kolo, kde chcete, potom jedete, kam potřebujete a tam ho jako necháte. A funguje to na bázi těch klasických stojanů. To znamená, odkam teď si to vezmete a tam to potom jede. A tak když jsem přijel zase jako do Čech, tak jsem si říkal, nešlo by to i tady u nás v České republice? Zjistil jsem, že by to sice šlo, ale že to je hrozně komplikované. Ty peníze nebudou zase takový problém, ale právě problém je ta byrokracie. Vy potřebujete mít hodně těch stanic, hodně těch stojanů, kde si to kolo můžete půjčit a kam ho můžete vrátit. Jenže na tohle vy potřebujete mít zábory a potřebujete to mít na hodně jednotlivých městských částí, například tady v Praze. A to teda není žádný met. Na druhou stranu, kluci žijeme tady, oni jako zjistili s takovou jednoduchou a relativně geniální myšlenkou, že ty stojany vlastně úplně nepotřebujete. Ono na těch stojanech ještě nikdo nikdy nikam nevodil. To, co potřebujete, to jsou ty kola.
A tak vzali kola, normálně od lidí, natřeli je na růžovo, protože je dokázaný, že růžový kola tak se hůř kradou, málo kradou. A dali je jen tak do města. Bez ničeho prostě, kdo chce, tak si půjčte, potom tu někam jeďte, tam je vraťte v rámci teda Sudol. Tenhle projekt taky fungoval skvěle. První 2 dny. Potom se někdo našel a všechny kola naházel do strže. Ale paradoxně díky tomu tak získali mediální publicitu a tak potom udělali druhý pivot, kde už ty kola normálně přivázali klasickým kódovým číselníkovým zámkem a vy, pokud jste chtěli, tak jste si mohli zaregistrovat a získat tak všechny kódy všech kol, které jsou v systému v rámci Sudol. A já jsem se právě s těma klukama potkal a hrozně se mi to líbilo a začali jsme vymýšlet, jak by se to dalo škálovat, protože tohle funguje dobře na malinkém místě, ale vy vlastně nevíte, kde ty kola jsou, v jakém jsou stavu, jestli tam vůbec jsou a tak dále. A tak právě vznikl projekt Recollect. On ten problém škálování řeší mobilní aplikací nebo mobilním webem. Díky tomu tak vy si to kolo můžete vůbec najít, to znamená víte, kde to kolo je a můžete si ho půjčit. To znamená, ta aplikace tak vám vrátí ten kód toho zámku, kterým je to připojený a ty kola jsou připojený jen tak, kdekoliv po městě, jako ideálně ve stojanu, ale když ten stojan je třeba daleko, tak opravdu kdekoliv. Navíc ta aplikace ještě řeší samotný servis, protože vy třeba pokud jste zrovna jako v obleku a píchnete a nechce se vám s tím nic dělat, tak nahlásíte problém a to kolo dáte ke straně a převážete ho tam. A nějaký další uživatel, který jede kolem, tak si řekne, jo, to bych mohl opravit, opraví to a tím si sníží svůj poplatek, který každý měsíc musí platit právě na tuhle servisní činnost. Samozřejmě takový projekt tak má spoustu rizik. Ať už, že se ty kola budou krást, budou se vandalizovat a tak dále. To jsme si byli vědomí a proto jsme pustili betu, která funguje jenom v malém rozsahu. Pustili jsme to teďka na podzim, to konkrétně v Dejvicích, na Praze 1 a na Andělu. V rámci toho tak právě vůbec jako měříme, jestli to může fungovat, jak by to mohlo fungovat. A ta idea je taková, že pokud by nám to teďka tady fungovalo, což zatím vypadá, že by to mohlo fungovat, tak bychom to potom hrozně rádi rozšířili i do dalších měst pomocí lokálních sdružení. Už teďka máme domluvený Brno, Ostravu a Bratislavu a takhle na jaře tak by to právě se mohlo jako škálovat nejenom i v Praze. Ty jednotlivý kola, tak oni mají dokonce i nějakou svoji osobnost. Každý to kolo má své jméno, vycházíme ze slovanské mytologie, to znamená, můžete se projet na Kazi, na Tetě, na Libuši, na Šemíkovi, na Horimírovi. A na dost už těch kol tak jsou právě takovéhle banery, který jako říkají, ahoj, já jsem Šemík, můžeš si mě půjčit a jsou tam nějaké informace k tomu. Ty kola už si teďka můžete dokonce prohlídnout, kde je jejich aktuální poloha na mapu Prahu na kole CZ. A to je i nějaká výzva tady jako pro vás, protože my budeme hrozně rádi za jakýkoliv jezdce, jakoukoliv spolupráci, a jakýkoliv dobrovolníky, protože celá ta akce je to komunitní bike sharing. My máme vizi vybudovat tady takový bike sharing, který bude udržitelný, což je samo o sobě výzva, protože zatím jakýkoliv bike sharingový systémy tak jsou dotovaný, ať už od firmy, od města nebo od kohokoliv. A chtěli bychom to udělat, aby to bylo udržitelné. A na to právě potřebujeme lidi. Takže pokud se vám projekt líbí, tak budeme hrozně rádi. A stejně tak vás hrozně rád vidím na jakékoliv děsířské akci každého 13. dne měsíce. Tak, moc díky Vítkovi. Asi tady budou dotazy z publika, nebo ne? Tady. Tak když nikdo, tak zase já. Já mám doma nějaký kostry starých kol, nechtěli byste to? Jo? Takový jako retro dost. Dokonce, když nám dáte kolo, tak my vám dáme přístup do té aplikace, respektive do té sítě nějakou dobu právě. Jo, tak to děkujeme. Ještě někdo? Mě třeba by hodně zajímalo jako s tím děsírem, jestli se vám do toho třeba sami hlásí lidi, nebo je to spíš taková partička lidí, která dělá takovýhle akce, nebo opravdu nabírá ty lidi zvenku? Je to vlastně celý přes internet, přes Facebook, kde jako ty akce všechny jako dáváme, takže na Facebook /děsír.cz a tam ta komunita opravdu jako roste. Každou akcí, tam je hrozně zajímavý, že na některých akcích tak my se dosnažíme jako interagovat s těma lidma. Jsme plánovali, mně se to všechno jako nešlo, 10 minut hrozně málo. Jako. Třeba jsme plánovali
jako krádež, dali jsme se takhle trochu do undergroundu, plánovali jsme krádež, jenže jako krádež nějakých malých věcí, to dělají každý amatéři. Ty opravdu profesionálové, tak oni ukradnou třeba celou budovu, my jsme chtěli Národní divadlo, a až se vody uklidnějí, tak potom se to teprve dělají. Jenže takováhle mega akce, to je spoustu plánování, organizace a tak dále, a to policajti už by zastříhali ušima a jako bylo by po ptákách. Jediná možnost, jak je to udělat, je to možné obejít, je, když ty akce organizační děláte někde, kde to nikdo nikdy nečeká. Například ve hromadné dopravě. Takže my jsme vzali mobilní tabuli, šli jsme do metra a tam jsme, jak se počítali, že všichni lidi, kteří tam byli, tak jako šli s náma plánovat tu loupež, jo? Takže jsme se tam brainstormovali a jednak tam byli jako lidi, kteří to samozřejmě znali a jednak lidi, kteří vypadali, že to neznali, ale samozřejmě jenom dobře to jako maskovali. Takže jsme to s nimi interagovali a tímhle způsobem, vzhledem k tomu, že jsme hodně otevření, tak postupně ta komunita se roste a roste, takže jako určitě. Tak jo, Vítko, díky moc. Já ještě předtím